Představuje se vám firma Aquaprogram, známý výrobce polypropylenových bazénů, včetně veškerého příslušenství. Právě tak jako velké řadě již dříve spokojených zákazníků, jsme schopni i vám vyrobit bazén dle vašich požadavků přímo na míru, různých tvarů a hloubek do 150 cm. Naši vyškolení pracovníci vám pomohou s výběrem slunného místa na vašem pozemku a odborně poradí a popřípadě zajistí i realizaci přípravných prací. Jde o vyhloubení jámy, která svými rozměry přesahuje o 40 cm požadovanou délku a šířku budoucího bazénu. Následuje betonování jejího dna 15 až 20 cm silnou vrstvou s armaturou. Před vlastním usazením bazénu se položí podkladový polystyrén a geotextilie. Následuje uložení bazénu na požadované místo. Z těchto záběrů je vidět, že naše výrobky jsou nejen odolné vůči transportu, ale i značně lehké. V druhé fázi montáže se do bazénu nainstaluje skimmer, trysky, popřípadě osvětlení a další příslušenství dle přání. Mimo prostor bazénu se sestaví filtrační zařízení a provede se napojení elektrického ohřevu nebo výměníku. Používáme pískové filtrace s šesticestným ventilem od renomovaných španělských, belgických a tuzemských výrobců. Ohřevy vody dodáváme solární, elektrické a výměníkové. Všechny tyto komponenty se v závěru montáže propojí tlakovými poloohebnými hadicemi. Celá instalace bazénu, včetně uložení do jámy, je hotová obvykle během jednoho dne. Pro kondiční plavání v bazénu doporučujeme nainstalování protiproudového systému. Dodává se ve třech provedeních. Jejich výkony jsou od 50 do přibližně 100 kubických metrů za hodinu. Každý protiproud má vlastní pneumatické ovládání přímo z bazénu, včetně regulace přisávání vzduchu do tvořícího se proudu vody. Na přání vám zabudujeme osvětlení, které vytváří s vodou naprosto neobvyklý zážitek. Dodáváme halogenová podhladinová světla o výkonu 300 W. Při údržbě se používá k odsávání nečistot ze dna a k vyčerpání vody z bazénu speciální vysavače, které jsou také součástí naší nabídky. Dopravu bazénu zajistíme po celé České republice. Máme i dlouholeté zkušenosti s přepravou do Německa, Holandska a na Slovensko. Přepravujeme bazény do šíře 4 metrů, včetně výstuh, a délky 8 metrů. Větší bazény se vyrábějí přímo na místě instalace. Předáním bazénu našimi odborníky do provozu a zaškolením obsluhy výčet našich služeb není zdaleka vyčerpán. Ke každému bazénu provádíme záruční a pozáruční servis. Všechny nově nainstalované bazény připravíme na podzim na přezimování a na jaře znovu zprovozníme. U nás končí starosti s přeplněnými plážemi koupališť a začíná to pravé osvěžení a radost z pohybu ve vlastním bazénu. Kontaktujte nás. Jsme vždy připraveni splnit vaše i ty nejnáročnější požadavky za rozumnou cenu.